Pákovou umyvadlovou baterií Grohe Eurosmart snadno instalujete na všechny standardní typy umyvadel. Ekologická technologie Grohe EcoJoy snižuje spotřebu vody až o 50% se zachováním dostatečné síly proudu. Grohe Eurosmart vyniká kvalitní keramickou kartuší s jedinečnou technologií Grohe SilkMove, díky níž je ovládání páky baterie plynulé a přesné i po mnoha letech používání. Hladké tělo baterie vyrobené technologií Grohe Starlight zajišťuje vysoký lesk a nadstandardní odolnost proti poškrábání, která je až 100násobně vyšší než u běžných povrchů. Pro svůj čistý design, pohodlné ovládání a dlouhou životnost jsou umyvadlové baterie Grohe Eurosmart estetickým a ekologickým řešením pro každou koupelnu.